Dobré ráno, já vás vítám u 13. dne Vlogmas. Já jsem teďka tak aktivní ráno s Filipkem, protože mám víkend, užívám si rodiny, jinak v týdnu zase bude to poslední těžký týden, v týdnu zase mě tady asi neuvidíte moc. Tam mám hodně pracovních dnů. A nám dala babička Marcelka nějaký světýlka. Světýlka máme rádi, teda Filipek je má rád. A o tomhle světýlku si rozhodl, že bude na jeho židličce. Pak tady ty malý balů, jak to tak nazval, tak jsme dali semka. A ještě nám zbývá poslední světýlko. Viď? Jinak zase stával tak 5:50, takže ještě můžeme dlouho svítit světýlkama. Tak jdem na to? Jdem na to. Tak, první věc je, Filipku, že musíme dát baterky, viď? To už znáš. Tak, pozor. Ještě tam zbývají, no. A teď přijde ten moment, kdy on poprvé uvidí, jak se to rozsvítí. Vidíš tady ten drátek? A? No tak teďka není překvapený vůbec. Předtím byl úplně... Tak už teď víc zajímají baterky. Já se posouvám. Jeje, zapomněli jsme na kalendář málem, jeje. Tak pojď ti, Pindo, dávej pozor na cestu, máš tady překážky. Jeje. Tak, Filipku, dneska je kolikátýho? 13. Tady. Tak. Tam bude co, Tomi? Je to čtveratý. Ty už byli. Proč to furt říkáš? Já bych chtěl, aby tam zase byli. Ale byli kolečkový, trapas. Mám říct něco jiného? Ano, brusle tam už nebudou. Tak 13. tak třeba věnec. Dobrý tip. Já říkám svíčka. No, ale hlavně by člověk neřekl, že se vejde do čtveratýho. Ale když ho udělají takový obaculku. Je, sníš mu hlavu nebo tělo? Dobře, tělo. Ha? To může zůstat otevřený, ať víme, který už jsme otevřeli. Zítra tady. Tam zítra. Tak. Čauky, tady máme nová světýlka. Jo, ty už jsi šel tam k tomu, tak ještě toto, jo? 13. Zase granátové jablko tentokrát, ale... Co to je? Je to regenerační olej? Ano. Regenerační olej. A co s ním budeš dělat, Fili? To budeš kousat akorát. Tady si vytáhneš za dva dny včera a dnes. Včera, dnes a zítra. Ne? Jo. Takže tady číslo 12. Čokoládka. Jo. Jo. A tady? Medaile. To je lev. Hej, to je hezký. Mně přijdou ty postavičky lepší, že nějaký preclíky a čokolády, já mám prostě... Je to let? Kousteně! Do bříška. Dáme, no jasně, tak já to rozdělám, počkej. No, tak. Už to spolklo.
Ne, ale rozmašíroval to. Na svýma klofákama. Je, my jsme neviděli to Kleopatra. Jo. Ne? Proč jsem se na něj vzpomněla? Klofán. Jasně, že kvůli klofánový. Tuhle si můžeš sníst celou sám. Jo, jo. Jo. Příběh, tady ty není čas ztrácet čas. Aha. Jedeme pro stromek. Tak vyrážíme pro stromeček. Sice jedem autem, takže nevím, proč si bereš chvíli motorku. Dobře, tak na tu cestu k autu tak můžeš. Jde, zapomněli jsme na tátu. Bum bum, čuk čuk. Není? Není? Najdi auto. Kde máme auto? Tady. Tady, vidíš ho? Tady. Jasně. Tady auto. Řekni auto. Táta? No je to tátovo auto. Tak vybíráme. Ale je to dost probraný. Jsme to dost probrali. Ten je dobrý. Jako my jsme si chtěli vzít tady ten. Jo, já jsem pro. Ten se mně líbí. Tak už ho máme. Akorát... Dokončuji si vzít horší oblečení. Co děláš, to je tvoje normální oblečení. Ale nevím, jestli je teda menší, než jaký jsme měli loni. To bychom si mohli začít psát výšku, že? Nebo se podívat na vlog. No jo. Tak, a ty ne, že za něj budeš tahat. Táta ho dá vedle tebe. Brrm, jedem autem, no. Podívej, co ti tam táta dal. Jeje. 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 Dobrý akorát, snad nebude moc opadávat. Máme tady usínací problém. No, tak s usnutím problém nebyl. To je pravda. Bylo ještě v autě. Ale spíš pak přišlo rychlé probuzení a je problém navázat na ten spánek. Vzhledem k tomu, kolik je, teda vlastně na to se nedívejte, já mám ještě čas letní. Vzhledem k tomu, kolik je, tak můžeme si z toho tvrdit, že to do večera nedá. Ale dá, ale my to nedáme. On to dá, ale já to nedám. Duj. Doing. Kde máš krk? Není. Není? Já nám najdu. Jej, jak nám tady svítí ty světýlka všude. To ani nevypadá tak hezky v tom foťáku. Jako v reálu. My vyrážíme za Tomovýma. Jo, světýlka za Tomovýma rodičema. Protože jim potřebujeme něco zavést. A jdeme je pozdravit. Můžeš. Tak, co tohle je za unboxing? Počkej, to je moje bohatství. To jsou hokejové kartičky. Nejdřív jsem je dával takhle do Alp od fotek, co měla babička. Ale to se trhalo, že to nevydrželo takovou zátěž, jako jsou hokejové kartičky. A tak pak už jsem to vzdal a začal jsem to skládat takhle, už se kouknete z druhé strany. Tak tady jsou tak ručně psaný názvy těch jednotlivých týmů. To je hodně směšný. No a nějak jsem dostal chuť si to trošku jako uspořádat nebo se kouknout, co tam vlastně mám. A trošku si zavzpomínat, no. Ano, a dostal jsem ti přivezla z Floridy. Ano, a dostal jsem taky dárkový balení kartiček Floridy Panthers, takže ty si tam zařadím. Ale jinak uznám, že je to takový výlet do dětských let. Jupi. Tomáš odjel na trénink, Filipek spí. Já tady mám zapálený pěkně adventní svíčky. Čili dneska máme zase další advent, určitě víte. A jdu si pustit Harryho Pottera, ještě jsem teda dodělávala na počítači, tvořila jsem ještě nějaký dárky.
Takže to už mám hotový, už jenom potřeba, aby je tu máš zkontroloval. A pustím se Harryho Pottera, který jsme v pátek neviděli. A jdu se pustit tady do těch vánočních puclíků, který jsem dostala od Toma. Právě na Vánoce, myslím, že to bylo předloni už. Tak jsem se rozhodla, že si je poskládám. A potom někdo se mě ptal, co dělám s puclíkama, když je poskládám. Tak kdybych neměla Filipka, tak si je tak den nechám složený a pak je zase rozložím. Ale když máme Filipka, tak je rozkládám mnohem rychleji. Ale já už jsem to ukazovala předtím a chci si tady právě taky potom dát ten okraj zvlášť do sáčku. Protože vím, že teďka, dneska, mě zabere jenom tak hoďku, možná i víc, nevím, uvidím, jak budu rychlá, to, že si budu hledat okraje, což mě strašně rozčiluje. Protože to je práce, kterou si můžu tak ulehčit tím, že při rozkládání dám prostě do nějakého pytlíku. No, ale takže odpověď je taková, že pucle nelepím, ale vždycky je pak zase rozložím, strčím je do krabice a někdy je třeba zase složím, tak jako teď. A nemrzí mě to, že je vlastně jako, že se s tím jako dělám a pak to zase rozložím, protože mě spíš tak nějak baví ten proces toho skládání, než jako to, že to mám pak složený. Tak, já mám okraje, začala jsem tady už něco skládat, co jsem tam viděla na první pohled. Jinak jsem si to začala tady tak nějak trochu jako organizovat a rovnat. Harry Potter pomalu končí. Teď jsem trošku zaslechla Filipka, že se tam vrtí. Tak doufám, že se jenom převrátil na druhou stranu a že se hnedka nezbudí. Ale každopádně, já to tady ukončím, za chvíli přijede Tom. Ještě něco doděláme a pak půjdeme spát. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like nebo můžete sdílet. A já se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj, dobrou.